Takže čau, já jsem Mark Will a máme tady zase po delší době, tuším už 13. díl z naší série, kde maluju vlajky podle kola štěstí, jo. Ještě si pár dílů dáme a pak můžeme dát jakoby státy, že mapy států. New York, ok. Jo, protože pak jako měli jsme asi tak 13 dílů v každém, jako dřív jsme měli 8, už máme 6, takže třeba 13x 7 je 91 snad, jo, a státu je 197 a nějaký už jsme měli dvakrát, jo, takže fakt jako těch, co jsme tady ještě jako neměli, je fakt jakože spousta ještě, jo, takže. Zhruba takhle. Ne, to je asi ještě vačší E. Tak jo. Já chápu, jako, že to není jako úplně jako britská vlajka, že jo, ale... Ne, ale jak oni je tam mají, oni tam mají 4, že jo, ale já nevím přesně jak. Maybe. Já ty hvězdy jsou samozřejmě menší, jo, ale... Ale jo, hele, čumí, jest. Jako tak já vím, že ta britská vlajka tam má to bílý, ale to já si tam dělat nebudu, protože je to ztráta, jo. Ale máme jako správně ty hvězdy úplně na pohodu, takže good, Tanzania, no. Ne, protože tu vlajku jsme, dá se říct, teďka dělali, že jo, takže. Ne, jako tady bych samozřejmě tu bílou tam už udělal, ale... Uzbekistán, kámo, no to není úplně. A ne, dělám ová, kurva. Kámo, Uzbekistán je nepříjemný, hej. Protože tam mají 12 hvězd, vole, nebo kolik, takže... No, ale základ bude udělat ty pruhy. Za mě určitě, hej. Možná, že takhle je to zase Sierra Leone, že jo, takže abych to udělal asi takhle, ale oni tam mají uprostřed nějaký znak, ne? Jo, ale on tady ani měsíce není, že jo, no tak to je debilní fakt, hej. Ale vypadá to opravdu jako můj měsíc. A oni
oni tam pak mají ještě jeden velký takhle vlastně. Jo, že jo, mají takhle vlastně, no. Ta uzbekistánská vlajka je debilní, hej. Jo, a správně. No, oni tam mají ještě vlastně tohle červený hovno, no, a mají to. Jo, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, dvanáct, třináct. Ale jako, jako asi jo, já bych si to možná uznal tak za půl bodu, no. Co to bude? Wow, to je výborný, to je krásné. Jo. Příš ne, já dělám, vole. Tak. No. Ještě jiné, ještě jednou. Okej. Jsou tam, doufám, hej, dva pruhy. Dobré, easy. Lau, dobré, výborně. Vidíš to, vole? Co tam bude? Komoros. Ježiš, jak oni to mají. Oni tam mají, myslím, čtyři pruhy a měsíc s hvězdou. Ale jestli tam nemají ten CP jako Češi, hochu. To teďka fakt taky nevím, hej. Tak to je taky jako jedna z nejhorších vlajek, co vůbec můžeš dostat, hej, jako to je. Já mám největší problém s tím udělat ten obdélník, vole. Já to dělám. Hurá, nějak tak. Kámo. No. Tak jako pokusíme se... Ne, já mám prostě pocit, že oni tam mají nějaký hej cíp. A jak fakt seriously jako. No a teď zkusíme udělat čtyři pruhy, hej. Aha, jo. Asi možná, jo. Hele, nevím, vole. A ten mají, myslím. A já prostě, tam mají prostě, to je zelená, modrá, bílá, žlutá, červená prostě, no. Je všech těch pět jako barev, že jo, ale... I think this... A myslím, že možná žlutý, hej. OK. Tam teda uděláme bílé. Moon. Moon s hvězdou, jo? Ne. Jsem to tady zase nikde nedotáhnul, že jo?
Počkej, já udělám se znova. Já neumím dělat měsíce. To vypadá jak rohlík. To je zase moc tlustý. No jo, tak to jde do prdele, když... Hej, jako to je otřesný. Jo, hurá. Má to moonovitý tvar. Jsem to zase nedotáhl. Hvězdu vybarvit, jo. Já mám ale zase pocit, že je tam těch hvězd víc, ale na to už pak nemáme čas, hej, takže. Takhle. Ježiš, 4 pruhy. Ne 5 pruhů, že jo? Kámo, já ti to nechci dělat celý od znova, vole. Okej, no, dobrý, já ještě jednu. Jo, dobrý, smart. Ale já musím ale vymázat i tyhle dvě, že jo, protože... Tak jo, here we go. Okay, maybe. Tak to ne. Ještě tady co jsem neudělal. Vole, kámo, tak dneska asi těch 6 neuděláme. Já myslím, že 4 budou jakože stačit bohatě. Já. Tak to vypadá už od pohledu úplně debilně. Počkej, co když je zelený ten cíp?
To bude asi vypadat líp, no. Ale rozhodně teda... Ale ne, já bych řekl, že tady bude ta žlutá. Tady bude červená. A tady bude bílá, ne? Tak to zkusíme ještě takhle vyměnit. To taky není, ale jako... Cítím to, že už se tak nějak blížíme, jako. Ne. Já to poznám, že jo, až to bude správně, že jo, protože prostě ty vždycky, když tu vlajku vidíš, tak jakoby pak víš, že jo, ale A poslední možná kombinace takhle. Já nevím, vole. Jo, to je možná ono. Já to zkusím, vole. No, je jasný, že jsou tam čtyři, ale to vypadá, že to pořadí barev mám, nemám to dobře. Tyhle dvě jsem obrátil. A má tam být tady vztahy, no. Jo, to takhle to je úplně správně, no, ale já myslím, že jako, je půl bod, protože tohle je... Fakt hrozná mléka. Papua New Guinea. Ne, Serbia, dobrý. Ne. Ne, protože tam znak a ty vlajky se znakem ní je. Kanada. Tu už jsem dělal aspoň dvakrát. Zambia? Zambia. Tam mají taky znak, ale prostě to je taková jako... Že on to jakoby není zas tak úplně znak, jo, že ono to je takový jako, no, takové vlajky a pak tady je takové jako, takové jako oranžovo-černý pruh. Jo, že vlastně něco takovýhleho, jo. Pak je tady, já bych řekl červený. A pak černý. Německou vlajku tam asi nemají, hele, počkej, tak já zkusím vyměnit černou za červenou. No jo, no, jenom, že tady ta hra je tak postižená, že ono už to pak nejde, takže to prostě uděláme takhle. OK, to by mohlo být dobře už. Jo, to už je pada. Pak tam mají, myslím, oranžovou zase nějakýho ptáka, no. Už ne, co jsem nechtěl.
OK. Takhle hlava. Sobák. Tělo. A nohy, tak teď to je moje mistrovské dílo, vole, chujaku. OK, no. Dobrý, dobrý, já myslím, že pohoda. Dobrý, dobrý. Dobré to, dobré, dobré to, dobré. OK, OK. OK, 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 OK. Je to dobře? Uganda? Pain! Oni tam mají znak, ale já tu vlajku jsem jako po každý znal jenom jako bez znaku, jo. Že jako pár let zpátky jsem jakože zjistil, že je tam znak, no. A teď to je prostě pěkný španělská vlajka, tak tam dáme takovýhle vole černý kruh nějaký, no. Tada, ježiš, net. Ne, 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 protože je to divný. Španělsko. To španělská, no. Tada. OK, tak jo, já doufám, že tam tady to video líbilo, protože házit like, odběra, když vydávám.